Dobré ráno, já vás po měsíci vítám u dalšího vlogu. A dneska je 6. února, je nějakých 6:30 ráno. A jestli jste četli můj poslední článek na blogu, tak víte o tom, že já dneska odlétám do Londýna. Takže se zrovna teďka jdu na snídek, už jsem oblečená, dala jsem si na sebe jenom vínově červené dílko a rifle. Jsem namalovaná, učesená, teď jdu už jenom na tu snídení. No a po snídení samozřejmě vyrazíme na letiště.